Raz, dva, tři. Dobrý den, vážení diváci, vítám vás u druhého dne Fotoškoda Víku. Našimi dnešními hosty jsou fotografka Kateřina Janíšová. Dobrý den, ahoj. A herec a fotograf Hinek Čermák. Zdravím vás, dobrý den. Dneska si budeme povídat na téma síla ženské krásy. To je takový, tak já už jsem to říkal, to je takový strašně krásný název, který vymyslela Míša. A mně se ještě líbilo, já se ještě vrátím k tomu konceptu, protože ono to někde jako provozně bylo nazývané jako fotobattle, jo. Je to přijde takový strašně, jakože fotobattle, protože vy oba fotíte ženský, ale každý trochu jinak. Hinek bych řekl, že tak jako surově a ty tak jako smyslně, nebo jak nějak, jak to říct? Může být, no, může být. Podle mě Hinek tam má víc té syrovosti, to je pravda. A já tam mám možná víc tu ženskou něhu. Asi bych to tak jako... No, ono je to asi tím, že jsem prostě chlap, no. právě, jinak. Taky si myslím, že prostě, když chlap fotí ženský, tak je to jiný prostě, než když je fotí ženská, že jo. No, pojďme si o tom něco říct, Katko, protože určitě. Ty máš z Fotoškoda, máš kurzy a tam jsou vlastně ženy očima mužů, jestli to říkám dobře. Ano. A muži, ne. Řekni ten druhý název, prosím tě. Já mám u Škody vlastně už 4 roky několik workshopů. Je to ženy očima mužů. Ano, tenhle workshop je vlastně jenom pro chlapy. Tam ženský nesmějí. A pak mám ženy fotí ženy. Ano. A ten je zase jenom pro ženský, ano. A tam nesmějí chlapy. Taky dobrý. A no, protože tam prostě vidíš úplně jinou energii. A pak mám kreativní portrét a tam můžou jak ženský, tak chlapy. Ale na kreativním portrétu se vlastně nefotí nahota, ale jenom portrét. No, a pak mám ještě mužský portrét. A tam učím lidi, jak fotit chlapy, protože chlapy se fotí úplně jinak než ženský. Je to horší. Je to fakt jako těžký. Jako vyfotit dobře chlapa, to je... To je problém. Je. A třeba nahýho ještě. Jako. No tak to je dvojnásobný. To je takový zajímavý srovnání, že ženská nahota a mužská nahota. A to se zase můžeme posunout jako k vám, Hinku, protože ty fotky, jak jsem říkal, tak tam jsou ty ženy většinou nahý. Ukazujou se nějaký prostě jejich prsa, může tam být prostě detail i na prsa. A pak to prostě postupně klesá, jakože je to rozvostřený, hloubka ostrosti a tak dále. Proč to vlastně takhle vůbec jako fotíte tady tu? No tak za prvé, protože mám rád ženy. A za druhý, protože vlastně kdykoliv mám na té fotce tu holku oblečenou, jakože jsem to zkoušel, třeba jako glamour, spodní prádlo, mně to přijde najednou jako reklama na spodní prádlo. Jo? Takže prostě vlastně ta úplná nahota, která se dá skrýt třeba do vlasů, do pohybu, jo, taky možnost, tak mně přijde jako, přijde mi to nejlepší, no, a je to ta největší přirozenost samozřejmě. No. Není na tom vlastně, no je na tom samozřejmě něco erotického, je tam ten záměr, ale je to ten záměr toho, že prostě z této nahoty všichni pocházíme, jo? Nahý jsme na svět přišli a ještě ke všemu z ženy všichni. Jo? Takže já to prostě vidím takhle, tak proto se na to specializuju a vlastně nic jiného ani vyfotit neumím. Je to hrozný, jako trapný, já si udělám fotku na dovolený a stojí za prd, pokud v rohu nestojí možná v plavkách, že? Ty fotky. No? Takže prostě vlastně neumím fotit, jen krom těch holek, kde se to nějak jako propojí, ona je to trošku i vlastně režijně herecká práce a tam jsem pevnější v kramflecích než s tím fotoaparátem. No. Ono vlastně ještě se vrátím, teď si nejsem úplně jistý, ale tuším, že jste měl nějakou první výstavu, nebo historicky možná vaše první výstava. A to bylo takový to, kde jste vlastně říkal, já jsem jako fotil herečky, nebo chtěl jsem fotit herečky, jak jsem je jako oslovil, nebo chcem říct, odkaď jsou a tak, ale řekl jsem, že jsou to herečky. No a pak ty, který jako už teda do toho šli, tak jsem ještě potřeboval jako neukázat, jako jasně, ukázal jsem si, že jsou to ženský, že jsou prostě nádherný a tohle, ale... Ten obličej jsem musel schovat, no, což vlastně vytvořilo takový styl, jsou to takový jako torza, jo, dlouho jsem s tím jako takhle pracoval, teď jsem udělal, ta výstava se tenkrát jmenovala Ještě máme naději, vzniklo to z toho, že dokud jsou na světě krásné ženy, tak je furt nějaká naděje.
A teďko jsem udělal novou výstavu, která se jmenuje U přerodu, což na jednu stranu je přerod, že ty fotografie jsou teďko trošku jiný, a za druhý narážím na současnou vlastně, na současné vnímání sexuality a vůbec genderu, který je tak složitý, že možná třeba za rok vůbec nebude moc fotit nahatý holky, kdo ví, jak to dopadne, že? No, to je pravda, to, jako, to ještě bude asi velmi zajímavý, no. Katko, v tvých fotkách na druhou stranu ty velmi jako pracuješ, já nevím, třeba s líčením modelky, právě s tím prádlem. Proč to děláš zrovna takhle a jak bys to porovnala k Hinkovýmu stylu? Hele, já když jsem začala fotit ženský, tak jsem si vlastně udělala certifikát na vizážistku, protože jsem si chtěla všechny ženské líčit sama. To je skvělá věc. No, protože nejseš na nikom závislej. A make-up na černobílých fotkách se dělá jinak, než na barevných. Strašně moc vizážistek, nic proti ním, je to na skvělých halek, ale strašně moc vizážistek to neumí nalíčit ženskou na černobílou, na černobílou fotku. Takže jsem si to udělala a líčím si je sama. A v černobílý fotce je důležitý přechod mezi tmavou a světlou, určitá struktura světlo. A proto to já i kombinuju třeba s tím prádlem, jak se ptal, já mám ráda blondýna, černý prádlo, krajka, průhlední materiály. Já zase mám ráda, asi nevím, jak to vnímá Hinek, ale já mám radši, když ten divák, který se dívá na tu moji fotografii, tam má ještě jakoby prostor pro nějakou svoji fantazii, víš, no, rozumíš? Pro nějaký příběh, který jo, se může rozvinout. Jo, jo, přesně, že když už máš jako naservírovanou tu nahou ženu celou, tak mi to přijde, že už tam není prostor kolikrát pro tu rozvinutější fantazii. Ano, rozumím tě. Rozumím. No, takže takhle to vnímám vlastně. Já. To je super, to je skvělý. Oba vlastně fotíte do černobílý a já už jsem se nedávno Katky na to ptal ve videu, který teda ještě vyjde, ale ten vlastně přechod, převod do té černobílý, tak to je přesně, jak jsi říkala, jakože nalíčit, zkrátka, jak to děláte vy, Hinku, jako, nebo fotíte rovnou do černobílý? Já fotím rovnou do černobílý, fotím rovnou do JPEGu, používám momentálně dlouho vlastně lajku monochrom, takže ani nemůžu fotit barevně. Ale i na Nikonu, který používám často, tak mám nastavený rovnou monochrom, mám trošku zvýšený kontrast a v podstatě už nepracuju v žádném Photoshopu s tou fotografií. Snažím se tu fotku udělat tak, abych ji vlastně nemusel nijak upravovat. Samozřejmě v případě těch nahatých holek vždycky narazíte někde na nějakou maličkost, třeba u těch klínů, když potom jako tu fotku uděláte 90 na 60, tak samozřejmě musíte nějakou retuš, ale spíš tam šoupnu s tím a prostě tím to jako hasne. No, pro mě je ta černobílá vlastně nadsázka, tím je jasný, že svět není černobílej, takže ta černobílá fotka je prostě nadsázkou sama o sobě už a tím jako hovoří, no, že to je jakoby můj pohled na svět. Když to barevná fotografie ještě u nahatej holek je vždycky, je to složitější to vyfotit tak, aby to bylo dle mého vkusu jako bratelné. Jsou takový, jo. Stuart samozřejmě fotil barevně a ty fotky byly vynikající. Newton taky má spoustu barevných fotografií, ale to je trošku jiná liga než Čermák, takže si to prostě můžou dovolit. Tohle jsme fotili včera na workshopu. Tady to. To je dobrý. A to je tady nahoře v Langhansu. Tam je dokonalý světlo. A to je právě směrový prostě parádní. Jo, jasně, no, jasně. Rám v rámu, krásný. Děkuju. Krásný. No to je tady taky v Langoši. Tohle je v kavárně na Újezdě jedný. Tohle je zase Hinek. Tohle je kavárna v Pragovce. Jo? Dámský WC. Hezky, pěkně. No Katko, oproti Hinkovi teda předpokládám, ty fotky upravuješ, nebo vím, že jako upravuješ, máš i jako, ono takhle, záleží, jak teda, moc. Jasně, my jsme se potom zrovna bavili s Hinkem, my jsme sem šli, že takhle, ty, co jsem pochopila, preferuješ denní světlo. Preferuju denní světlo, jo. A když není, tak si ho musím jako vyrobit a předstírám, že to je denní světlo. Jo, přesně, přesně. A já to mám úplně stejně jako Hinek. Ale denní světlo nic moc jako neodpouští, jo. Takže jsme se s Hinkem právě bavili, že
třeba Hynek fotil teď nějaký těholky. Fotil jsem těholky, přesně, což je hrozně těžká disciplína. A samozřejmě každá sebe menší vada to denní světlo jí odhalí. A může se stát, že pak ta modelka jako s tím nespokojená. Ano. Jo, s tím musíš něco udělat. Mluvíme o celulitidě, o strých. Ano. Který patří k životu a jsou krásné, zvláště v těhotenství. Přesně patří, ale... Ta žena, když jí pošleš prostě fotky s celulitidou nebo se strýma, tak z toho není jako úplně nadšená, že? Takže to retušuju, to já retušuju. Ty asi já občas taky. Občas, když, jako to, no, když je to evidentní, tak jako jo, samozřejmě. Ale moc to neumím, takže se tomu předem vyhýbám prostě těm situacím. No jasně. No takže já retušuju takovýhle věci a teda jako eliminuju. Občas, když fotím starší dámy, protože já nefotím jenom mladice, že jo? Tak... Tohle bomba třeba. Děkuju. Tak já jsem ta oknová, že jo? No jasně, já miluji to my víme. Ale ty máš rádky okna. Mám rád okna, no? Z toho jde prostě nejlepší světlo. No jasně. No. Takže eliminuju třeba tady to, že jo? Tady ty rejhy. Dávám trochu pryč kruhy pod očima, prostě druhou bradu se říznu, když tam je. Ale jako nic víc jako nedělám, jako rozhodně, tohle mám taky ráda. To je hezká fotka, no. Děkuju. Jo, tohle je reminiscence na Kuštinský. Jo, ano. Jo, přesně. Dokonce možná i v tom samém jezeře, ne? Ne, hele, ne, to bylo na Šumavě. Já tam fotky mám, tak tohle to je jezero, kde fotil Kuštinský. Fakt, jo? Tam jsem fotil a najednou vylez chlapíka, co tady děláte, říkám, fotíme akty. On se vrátil za 10 minut a přines kufr plný fotek, říká, tady fotil Kuštinský, my jsme byli kámoši. A strávili jsme tam celý den. No, tak to je krásný. Jako... To je skvělý. No, tam je dlouho nožka. Super. To mi přišla klientka a měla 1,90 m, že? A já jsem na ní takhle koukala a takový dlouhý nohy, tak jsem hned to jí chtěla. Tady je vidět... A tohle se trochu upravovala, nebo? No tady to právě chci říct, že je tam tohle, jako určitá retuš, asi. Tohle je opravdu velká nadsázka. Aha. A ještě je to jako náhoda, která se dostala do tohohle výběru, to je focený Hasselbladem a vlastně jsem zkoumal, jestli bych ho mohl používat, ale musím říct, že ten Hasselblad na černobílou fotku není úplně jako ideální. Jo, že se vlastně tam nedají úplně ty jeho přednosti jako využít, no. Ale tak jsem zkoušel, co by to vlastně středofo, nebo on to není úplně středofo, je to, předpokládám, že to byl nějaký ten nový X1D, nebo něco takového, což není úplný jako středoformát, jako, abychom zjistili o tom, ale je to už samozřejmě. Bylo to zajímavé setkání, vrátil jsem se k lajce, která jako je pro mě pozitivnější, než ten Hasselblad. No můžem si možná něco říct k technice, protože na Katku já vím, že fotí na full frame foťák od Canonu a nejraději má 50. V tomto případě to kinu 1.4. A říkala si, že vlastně máš i jako to, ale tohle je prostě tvoje primární go-to sada. A myslíš si, že je to o tom, že 50 na full frameu prostě reprodukuje těch nějakých 47 stupňů, to znamená na to, na co se takhle podívám dopředu, tak to je ten úhel záběru, který teda ta 50 mi jako poskytne. Je to proto, že to takhle? Hele, je to možný, ale každému sedne na oko něco jiného. To určitě znáš. Já třeba moji studenti mi říkají, hele, já mám 50 a přesto nic nevidím. Jako. Ale já zase... Je to na mě moc dlouhý? No, třeba, ale já zase třeba nic nevidím přes pevnu 35. Já si to dám na foťák a koukám, je mi to blbý na oko prostě. Teď teda zkouším bez zrcadlo od Canonu R6, ale tohle mi je mnohem bližší. Tohle mi je prostě jakoby bližší a hlavně ten objektiv je totálně skvělý. Jakoby to je artový sklo od Tokiny a 1.4. A s tím se dají udělat úplně skvělé věci. Já teda mám i Sigmu Artovou, mám klasický plasták od Canonu, jednoduchý, mám 24-70. Jinak tohle je moje nejoblíbenější sklo, no a nejoblíbenější tělo. No ono taky dát na objektiv nápis Opera, to už jako musí mít koule v útokyny docela. To je ono, to asi je ono. A Hinku, vy nejraději fotíte teda, vidím tady teda Q2 monochrom. No, vlastně Q2 monochrom je takový výsledek toho mýho celoživotního testu, jako čím fotit. Samozřejmě fotím Nikonem hodně dlouho, velmi oblíbená je 850,
se sklem 24-70 ve 2.8. Takže prostě s tím občas bojuju. Já třeba nejsem 50-kový typ, který prostě asi bych si vzal na portrét, ale a i ta světelnost je na mě někdy moc, ta 1.4, že ta 2.8, víte, že prostě vždycky, když to cvaknu, tak to tam jako bude. Tak to bude prostě ostrý. No. No a teď jsem přišel na monochrom, z 850 jsem se uchýlil k 780 z primitivního důvodu, že se dá nabíjet USB-Cčkem prostě, který mám v autě, tak to je zábavný. No, ale tenhle ten foťák, jak si mi připomíná mi dobu, kdy jsem fotil na film, vlastně ta baterka nevydrží tolik a ten foťák chce jakoby delší přípravu pro ten záběr. A Leica prostě kouká jinak na ten svět. Ještě se to furt učím, takže fotím na monochrom, už celou výstavu jsem udělal na monochrom, ale přesto mám v kufru furt ten Nikon, jo? Kdybych náhodou něco nezvládl. Ale zatím musím říct, že opravdu tenhle ten foťák, který vlastně má pevnou 28, ale protože má 48 megapixel, tak se to dá řezat a furt je tam toho materiálu dost. No. Takže má výhodu, že je lehkej. A samozřejmě nejlepší foťák je ten, který máte opravdu u sebe. Jo, protože já fotím nahatý herečky a mnohdy se to stává i tak, že třeba jsme na zájezdě a já vlítnu holkám do šatny. Jako, to jsou super fotky. Krásný. To máš účastníci dobrý, zájezdu. Dobrý. No a možná, Katko, hele, pro tebe zmyšlení. Jo? Ty vlastně jako převážně fotíš do černobílý a tohle z toho ti nic jiného nepoleze, tak ti to jako bude nutit. A tak možná důvod jít do té Leica a do toho monochromu. Počkej, jak to myslíš teď? Protože by si prostě pustila kamerou se tohle, no. Každej se tam dřív nebo později spray dostane, že se tu Leicu chce vyzkoušet. Jo, prostě. Ale já jsem si ji už vyzkoušela. Aha. Já jsem si ji vyzkoušela. Ale zatím jsem k tomu ještě úplně jakoby nenašla vztah. Ale jak říká Jinek, že ty fotíš rovnou do monochromu. Ano, rovnou. Ale ono to nic jiného neumí tohle. Jasně. Ale ty nefotíš do RAVu? Ne, nefotím do RAVu, já to nesnáším. Spousty prostě dat v počítači, člověk neví, co s tím, JPEG, co já nepotřebuju dělat jako reportážní fotku, s kterou bych něco vytahoval, jo. Takže mě ten JPEG úplně stačí, jako do finu třeba to fotím, no, když už jako, no. Jasně. No tak já fotím jako Hinek, ale fotím do RAVu, takže já... Takže to ale vidíš v barvě potom, jo? Já to vidím ve fotě jako černobílý. Jo, a potom... Ale když to dám do kompu, tak to vidím barevný, že jo? Ono je to přesně o tom, že člověk, jako když fotí černobíle, tak musí i černobíle uvažovat. Právě, jo? Protože přesně. Proto nejde fotit barevně a pak to převádět do černobílý, to nejde. Jo, vlastně absolutně souhlasím s Hinkem a to právě učím i všechny svoje studenty. Protože plno lidí přijde na moje workshopy a chtějí se naučit černobílou fotku, ale přesně dělají to, co ty teď říkáš, že fotí do barvy a pak to tahají. A pak si vyberou fotku, která si myslí, že se jim povedla a převádí do černobílý a přesně to tahají. A teď ono to pořád není ono, že je to šedivý, hnusný, divný. A já je právě učím fotit do toho monochromatického režimu. A oni jsou z toho občas taky jakoby nejistý, říká, co bude nějaký. A pak začnou fotit, říkají, no jo, vlastně, to je jako dobrý, já se na to můžu podívat. A to je přesně o tom, jak říká Hinek, že je důležitý tu černobílou fotku už vnímat při tom, když ji fotíš v té hlavě. Myslet černobíle, přesně. V tom teda zase možná nahrává ti ten stroj, který si říkala, že teďko testuješ, ta bezrcadlovka, která v podstatě má vevnitř rovnou ten display, čili ty vlastně, jak si tam dáš ten monochrom, tak rovnou tu fotku vidíš, jaká je, rovnou vidíš ten JPEG náhled, takže třeba ti to pomůže a zase tě to někam posune. To musím říct, že je velká výhoda. A ještě pro lidi třeba jako já, který už blbě vidějí, tak velká výhoda toho bezrcadla je to, že vlastně cvakneš fotku. A takhle udělám prstem a přitáhnu si v tom hledáčku a já vidím tu ostrost v tom hledáčku a když se koukám sem, tak já nevidím nic. A to furt střídám brejle a nahoru, dolů a to je strašný. Ale už jsem si zvyk s tímhletím fotit, takže i kontroly dělám rovnou jako v tom hledáčku, což je super věc. To je pravda. To už vlastně pravda. V podstatě ani nemusíš dát do oka, což teda jsem tě viděl v akci, že u tebe to jako platilo, takže jsem snad neviděl, že ty si jela nějaký set. Teďko si tam pronášela takové ty věci a k tomu se teďko asi chci dostat, že si komunikovala nějak s tou modelkou. A vlastně si se snad nikdy nepodívala na ten displej, jako v té nějaký dané sérii, v té nějaký dané kompozice. Jo. Pak samozřejmě potom jsem říkal, hele, ukaž mi to, jo, já se na to moc nekoukám.
Já jsem prostě jenom viděl ty prsty, jakhle lítají, což je vlastně jakoby ten asi top, na který se ten člověk chce dostat. Ale k tomu se chci dostat, protože vazba jako s modelkou, když jsme natáčeli, tak jste měla velmi svoji jako známou, ověřenou modelku. Ano. No a pro vás, Hinku, vy jako fotíte, no takhle, vy asi ty herečky taky znáte, ale fotíte nějaký jako neznámý úplně? Jo, fotím. Taky fotíš neznámý? No, často teďko dělám to, že prostě třeba oslovím někde nějakou holku, nebo na Instagramu si vyberu a taky napíšu a přijde jako vlastně cizí člověk. Ale už to, že přijde, znamená, že vlastně jsme na nějaký stejný vlně, jo? Protože jako jít fotit akty k cizímu chlápkovi prostě není jen tak, že jo? To už prostě chce nějaký rozhodnutí a už ta komunikace vlastně tu modelku i mě informuje o tom, o jakýho člověka asi jde. A když už se skutečně setkáme v ateliéru, tak to znamená, že už jsme na půli cesty, jo? A pak už stačí jenom udržet opravdu tu profesionalitu, komunikovat na té správní úrovni, aby se ta holka cítila dobře. No a pak samozřejmě ještě ta profese toho fotografa zachytit nějaký dobrý obrázek, aby přišla znova. No a možná ještě na to navážu, protože jsem taky viděl, že jste fotil svoji ženu. Je to jako, pro mě to je třeba strašně těžké. Jako, nebo takhle, je to super lehký, ale jakoby dostat tam ještě něco navíc. Já se s tou fotkou v totožním okamžitě, když ji vidím. Tak mám výhodu, že žena je krásná a samozřejmě prostě, když jste v Thajsku na dovolený, no a ona jde nahá po pláži, no tak samozřejmě není nic jednoduchší vyfotit. No a ještě tak je herečka, vlastně i bývala modelkou, takže tam je nějaká zkušenost prostě, která je jako neocenitelná, protože když holka při focení slyší závěrku a hned potom je schopná změnit pózu, tak to se samozřejmě pracuje samo. Jo. Že někdy přijde někdo a prostě stojí a čeká, že vlastně tu fotku jako udělám já, ale ona je to komunikace, ona to musíte pracovat. To je jak s těma divákama, jako přijde divák a řekne pobav mě, tak nedostane žádnou zábavu. Ta interakce, z toho vzniká divadlo a tady je to samé. Katka, jak to máš ty? Jako? Navážu na to, co říkala teď Hinek s tou závěrkou, jo. Že třeba Maja znova, furt, když ji fotím, tak řve na mě, potřebuji slyšet tu závěrku, slyšet tu závěrku, i na studenty. No. A kdo má bezrcadlo, tak ona to tam občas jako fakt není slyšet, ta závěrka. A to je chyba, no. A to je chyba, přesně tak. A je to, to je ten, to je ta, ten důležitý moment pro toho člověka, který ho fotíme. Ta závěrka prostě, on se podle toho se řídí, orientuje. No, takže to jsem právě chtěla říct, že je jakoby důležitý a že lidi, kteří fotí a není to slyšet, tak ten člověk fotografa neví. On neví, jak tu závěrku neslyší, tak jakoby neví. A s Májou Zunovou fotíme už skoro 4 roky společně. Nafotili jsme spolu toho Mraky a byli jsme spolu i v zahraničí a pořádám i fotoexpedici v zahraničí a tam jsme spolu bez nás nafotili skvělé věci. Hele, my se sejdeme a jak už spolu fotíme dlouho, tak my nemusíme vůbec nic říkat. No, vlastně, to je ideální. A prostě my si ani jako nepíšeme, co budeme fotit. A Mája přijde, vidí mě a říká, hele, jdeme. A za hodinu se vrátíme a máme prostě... Taky mám 2-3 takové modelky, s kterýma to už takové... Krásný. No. Ona zná moji tvorbu, vím, co po ní chci. Já znám jí. A už prostě jsme úplně na sebe jakoby napojení a to fotit s takovýmhle lidma nebo s takovýmhle člověkem, to je fakt jako skvělý, no. To je skvělý. Ale Katko, no, ty jsi vlastně začala s Kevinem Vítonem připravovat publikaci, knihu. Ano. Co to pro tebe je, že vlastně jako... se do toho vůbec pustila, že jo? Třeba včera jsme se s Davidem bavili a on říkal, já žádný jako dlouhodobý projekt nemám nebo nemířím k nějaký jako knize, já prostě pracuju, dělám komerční zakázky, dělám tohle jako ne to. Ale vím, že pro tebe to jako asi znamená hodně. Popiš vůbec ten zážitek. Já to máš pravdu, no, pro mě to znamená hodně. ale že je zajímavý, že říkáš, že pro někoho to je taky, jako dělám komerční zakázky, fotím, živím se tím. Zaplatím si za to nájem. A jasně, to je taky v pohodě, ale každý k tomu má nějaký jiný přístup asi. Já mám ten, že já tu fotku prostě úplně miluju a je mojí součástí. Fotím od 11, je mi 34. Fotku jsem studovala, nikdy jsem nedělala nic jiného, nikdy jsem se neživila ničím jiným. A cítím u sebe ten progres. A je to fakt dobrý pocit, ale zodpovědný. A já ještě jak učím,
tak jsem se prostě dostala do bodu, kdy jsem už měla materiál na to vydat knížku a cítila jsem se na to vydat knížku. Takže jsem to chtěla udělat. Hmm. A cítila jsem jako potřebu. Mm-hmm. Jako no, svojí vlastní, víš, jako posunout se trošku někam, jako víš, jak to myslím? No, ta kniha to prostě shrne, uzavře a ty můžeš pak odložit a říct a znovu. Jo, přesně. A jinak třeba. Jo, přesně. No. Tak Hynek má třeba výstavy, že jo, tak to asi vnímáš jako podobně, že jo? Taky uzavřeš nějaký cyklus, prostě řekneš si, tak fajn, tak lidi, mrkněte se na to, zajímá tě samozřejmě ta zpětná vazba, že ta tě poučí v tom, kterým směrem máš jako pokračovat, že jo. Hmm. No, takže jako knihu chápu, no. Taky bych někdy možná uvidím. No a my jsme právě s Kevinem realizovali minulý rok, vybírali jsme na ní peníze přes Hit, ale pak přišel covid a se to celý tak nějak zvoralo. No. Potřebovali jsme vybrat dost peněz, protože jsme chtěli tu knihu udělat velkou, kvalitní nevybrali jsme tu částku, kterou jsme chtěli, takže chceme to zkusit znovu letos. No. Jako vybrali jsme celkem dost, ale ne tolik, aby se to zrealizovalo. No tak znova a lépe. Znova a lépe a spíš v lepší době. Aha. Protože to zrovna jako přišel ten covid, ta nejhorší doba a lidi přestali pracovat a přicházeli o peníze a to se hrozně začalo cítit. Hmm. Možná bych ještě k tomu dodal, že nechci to nějak to, ale že je možný, že dneska mi přijde, že lidi, svět je strašně rychlej. Covid podle mě pomohl k tomu, že se všechno trošku zpomalilo a že byli jsme víc se svými rodinama a takhle. To je pravda. Ale pořád si myslím, že ta doba je tak rychlá, že to možná spousta lidí ani nevědělo, který by třeba o tu knihu měli zájem. A když si to člověk říká, že to jako udělal pro to maximum, tak mnohdy se mi zdá, že když ještě víc do toho šlapeš a už jako jdeš přes to, že každý den na ty svoje sociální sítě to sdílíš a každý den to šlapeš, tak to objeví víc a víc lidí a najednou se to trošku otočí a už to tam začne plavat. Hmm. Takže možná prostě ještě víc to tlačit na nějakých těch sociálech. Jasně, no. A ono to je právě, když vybíráš peníze na takovouhle věc, tak to, jak říkáš, no musíš to všude tlačit každý den na Instagram, Facebook. A ještě to už třeba příčí, je to otravný. Je to úplně trapný, jakože ráno vstaneš a první, co tě napadne, to zase musím jako někam narvat. A to musí rvát třeba 40-50 dní, že jo, každý den. Takže v tom jsem asi taky trošku jako měla mezery, no. Jakože jsem se snažila, ale když do toho pracuješ, fotíš, učíš, tak já nejsem úplně ten instagramový typ, co tam rve pořád jako nějaký příběhy a zrovna všechno, co dělá. Já vím, že potom máš jako víc sledujících a máš větší možnosti, ale ty to taky moc neděláš. Moc ne, no. Tak jako občas, když mě to napadne. Nebo když mám pocit, že se mi nějaká fotka povedla, tak ji tam prostě jako dám, no, ale všechny prostě ne. Mhm. Jo, tak se bohužel stalo, co se stalo, že prostě Facebook nás jaksi odpojil vzhledem k obsahu, který tady probíráme, ale na YouTube jedeme dál, to je fajn vidět. Vážně? No, ale tak to se stává, to není nic proti ničemu, takže pokud máte dotaz, tak se nás určitě zeptejte, pokusím se to tady vnímat na tom, tak, Hinku. Na tom YouTube. Tak jsme zase nás zablokovali. Ale... Zablokovali. To je strašlivý. Ach jo. No, tištěná fotka. U Katky jsem viděl velmi zajímavě zpracovaný takový fotografický, ani bych to nenazval knihama, spíš takový jako buklety, nebo takový jako set prostě. Ten buklet se mi zdá takový jako hezký, že je to prostě z toho focení. Hinku, jak se nahlížíte jako na tištěnou? No, tohle já to moc neumím, ale naštěstí mám kolem sebe spoustu lidí, kteří to umí. Takže když zaprvé vytisknout fotografii, není prostě legrace. To je další obor. Hinku, ale to taky neumím. No, to dělají tady ve fotoškole, Mě to dělají v Kolíně. Mám takovýho člověka, který prostě to miluje a tiskne sám. A i ty návrhy těch různých bukletů k těm výstavám, tak mám kurátora, který se jmenuje Petr Svoboda, bývalý ředitel že Mostecké galerie, který má mimořádný vkus i na to z těch mých třeba stovky fotografií vybrat těch 60 správných a má to hlavu a patu. Takže tohle utrpení nechávám prostě jiným lidem, protože to samozřejmě nezvládám. No. Ale pak když máte před sebou oba dva tu vytištěnou fotku, stalo se vám někdy jako takový to... To je úplně jako nový rozměr. Koukáme. Jo, třeba tamhle. Chleba z tašky. No, ano.
Třeba jsme sem přišli s Hinkem a já jsem vůbec nevěděla, že to tady je. No. A koukám na to, říkám, to je fakt dobrý, to je moje, jo, dobrý. Mám, tak no, víš, takový no. Ten pocit, jakože ne, opravdu na tý vytištěný, na tom vytištěným papíru, to je prostě úplně něco jiného. Já hlavně to teda mám tak, že já když fotím klienty, tak já jim odezdávám s těma fotkama, až to mám hotový, tu fotoknížku, co jsi viděl u mě v ateliéru, má to dva důvody. Kvůli tomu, že ty jsi jako fotograf, posichruješ tu kvalitu toho tisku, který odezdáváš tomu klientovi, že si to ten klient nevytiskne. To je velmi dobrá věc, co se ano, vytuje, že si ten klient to nevytiskne někde v Rossmannově za 2,90 a nedá si to na stěnu a vypadá to příšerně, že jo. No a potom vlastně to, že ten člověk má památku na tebe a na ten ano, den. Je to fotografie prostě. Přesně, přesně. Fotka, která není na papíře, to říká Vladimír Smutný, ano, tak neexistuje. Neexistuje, no, a je to tak. Není fotkou, ano. No. Přesně tak, přesně takže tak. Takže ty megabajty, co máme v těch počítačích a telefonech, jsou zase moc pěkný, ale k ničemu dobrý. A proto já se i tisknu, nevím, jak ty jsi si tiskneš jenom fotky pro sebe. Jo, jo, mám doma tiskárnu, i sám si dělám jako náhledy a takovéhle věci. Proto vím, jak je to složitý a proto vím, že se tím musí zabývat někdo jiný. Jo, ale samozřejmě A4-kovou fotku si umím vytisknout, ale je pro mě informativní v podstatě. Takový náhled. Ano. Můj kamarád na to má docela dobrý názor a říkal, hele, já si ji takhle vytisknu a teď si dám do té ložnice a měsíc na ní koukám a když jako to vydržím a říkám, tyjo, je to fakt dobrý, tak takhle já vybírám můj finální set, který potom pošlu do Czech Press Photo, dělá sport, mimo jiné, a tak to byl taky zajímavý jako náhled na věc. A ono je to taky hodně tím, jako koukáš na to prostě v počítači, na něco takového. Já jsem dělal tu novou výstavu a tam mám dvě ležící holky na zemi a ten můj kurátor to prostě vytisk 170x70. A to, když jsem viděl, tak se mi úplně zastavilo srdce. To je prostě překrásný. Najednou ta fotka opravdu začne mluvit úplně jinak, jenom třeba tím rozměrem. No jasně. No, to je prostě fantastický. Větší rovná se lepší, to myslím, že dokonce tady razí kolegové ve studiu Fotoškoda, VTP studiu. Že větší, ale opravdu lepší. Na tom jako něco je. No. Jako opravdu, když vidíš tu fotku na velkým formátu, tak to je prostě, to je někdy pocit, to se nedá ani moc popsat, víš? No, je to jako když koukáš na teaser amerického filmu, víš, tě to usadí do tý sedačky. Jo, a pak si ještě říkáš, že tyho, co jsem fotil já. To vůbec je, neuvěřitelné. No, máme tady první dotaz, který bych rád zmínil. Je šance uspět i pro ty, kteří se focení nevěnují tak dlouho, v závorce 20+ let? Je podle vás v dnešní době zájem o výstavy černobílých fotek z analogu? A jakým způsobem se dostat k placeným zakázkám? Tak možná si to můžeme rozdělit. Takže je podle vás šance jako uspět, když se fotce tak dlouho nevěnujete? Jako podpořte nějak. Já si myslím, že určitě. Já si myslím, že existují lidi, kteří nikdy v životě nefotili, vemou foťák a začnou fotit fantasticky okamžitě. To je tak i třeba v herectví nebo v řízení Formule 1. Jo, souhlasím. Já s tím taky souhlasím. Taky s tím souhlasím. Je strašně moc talentovaných lidí. Vidím to u svých studentů. Jsou 18-letý holky, které přijdou ke mně na workshop, fotí 2 měsíce a mají takové fotky, že lidi, kteří fotí 12 let, jim spadne brada a vůbec to nechápou. Zase na druhou stranu jsou lidi, kteří se o to snaží leta a nedaří se. Jo. Nicméně to milujou a mají aspoň nějakou životní náplň. Přesně. Takže ono to je jedno. Jako focení musíte jako milovat a jako ten výsledek, ta fotka, není podle mě až tak důležitá. Mě třeba i víc baví ta cesta za tou fotografií, než ta výsledná fotka. To zřejmě hezky tedy. Jo, to je dobrý. Je podle vás v naší době zájem o výstavu černobílých fotek z analogu? Z analogu, no. Kdo to dělá? Tereza Zdavle to dělá a zájem je. Robert Vano to dělá a taky zájem je. Jo, takže to si myslím, že jako ta černobílá fotka zůstane furt jako... Myslím si, že to není tak, že digitál přebí analog. Ne, to tak fakt jako není. Spíš právě naopak, strašně moc lidí se vrací k analogu. Taky si myslím, zkoušej. Jo. Vidím to u svých studentů i různě u kolegů. Digitálu už začínají mít lidi trošku plný zuby a vracejí se k analogům. Nicméně
je to zvláštní, jak je to z obou stran stejný. To neznamená, že ten digitální foťák není foťák. Je to furt foťák a furt se s ním musí umět zacházet. Jo. Hmm. Někteří lidi trpí pocitem, že dneska jsou foťáky tak dokonalý, že nikdo nemusí umět fotit. Opak je pravdou. Digitální foťák je furt vlastně malířská paleta. A pokud jako nemáte nápad, tak je vám houby platný, kolik máte barviček. Jako. No. To je taky pravda. A jakým způsobem se dostat k placeným zakázkám? Tak to vůbec nevím, že. Já to nedělám, takže... Je to cesta. Je to cesta a člověk teda nemůže si myslet, že když začne fotit a pořídí si zrcadlovku za 50 tisíc, tak už bude mít klienty a začne fotit a začne si za to brát peníze. Hmm. Dokonce nebude mít klienty, když si pořídí zrcadlovku za 250. Přesně, ani za 300. Je to ústní reference pořád nejsilnější věc k získání klientů. Budou k vám chodit lidi, budou se u vás cítit dobře, budou o tom mluvit u ostatních, ty lidi k vám budou chtít taky, uvidějí ten výsledek toho člověka, kterýho jste fotili, oni ho znají v reálu, teď ho vidějí na fotkách a říkají si, tak to je síla, tak chci takhle vypadat. Snažit se fotit, mít ostrý lokty. Ostrý lokty mít. To je v každý profesi. V každý, a myslím si, že v té fotografické, a teda jako to mluvím sama za sebe, protože jsem ženská a fotím ženský a mám hodně velkou konkurenci, hlavně mužskou, v té mojí branži. Nenechávám se dát. Já to naprosto obdivuju, abych se tím nerad živil. Jo? To je mezi námi zásadní rozdíl, že mně je jedno, jak ta fotka vypadá. Jo? U mě rozhoduje, jestli se líbí mně. Ale v tom případě to je samozřejmě vanče minimum. Ano. Já musím vycházet tomu klientovi vstříc, ale zároveň si musím nechat to svoje. A hrozně důležitá je komunikace s klientem před focením. Musíte si klienta uvolnit, aby se s váma cítil dobře. A říká se, jako je to velká pravda, že každý dobrý fotograf musí být i dobrý psycholog. To prostě je, že je hodně fotografů, který fotí způsobem, že v jednu jim přijde Monika, ve dvě jim přijde ještě Veronika, ve čtyři Markéta a vše se ještě stihnou Davida s Petrem. Jo. A takhle jakoby jedou. A to já nedělám. Já fotím jednoho člověka denně, ale klientka ke mně přijde v 11 a odchází v 6. A ty to máš podobně, to že podobně, jo? Prostě napojit se na toho člověka, věnovat se mu. Dělat s ním maximum, no. Zjistit, kdo je, protože přesně, ta fotka jako by měla obsahovat nějaký příběh, nějakou duši. A když ji ten fotograf nezná, tak se těžko jako fotí, no. Na to bych navázal, jste při focení nervózní? Při takovýmhle, jako samozřejmě. Já už ne. Já už taky ne. No. Vůbec. Bývalo to těžký, když prostě, tak já jsem chlap a když se jako krásná žena svlíkne do naha, samozřejmě, tam nějaký pudy prostě. Tenkrát to bývalo tak, že jsem nebyl schopen sundat foťák z toho oka. Jakoby jsem se schovával za tím foťákem. Dneska už je mi to úplně jako jedno. No. Už je to prostě profese. A krom toho herectví je taky často o nahotě. Já jsem se nahrál spoustu filmů a divadel svlečenej, takže vím, jaký to je. A vím, jaká má být atmosféra na tom place, aby to bylo safety, jako v pořádku. Já nejsem nervózní vůbec. Nejsem. Hezky. A plánujete v nejbližší době nějakou výstavu? Můžeme teda zase navázat? No, já teďko jsem pověsil výstavu v Kravařích, tak tam je možný se na ní podívat. A výstava bude putovat po České republice asi rok a půl, takže vždycky dám včas vědět, kde ji uvidíme. Já výstavu neplánuju zatím. Proč ne? Já jsem jich měla celkem dost. No. Měla jsem jich asi 9. A teď nějak to neplánuju. Ale možná bych mohla. Já myslím, že bych mohla. Já jsem nad tím úplně nepřemýšlela. Já mám v hlavě teď tu knihu hodně. Tu chci jakoby realizovat. A tu výstavu, já nad tím budu přemýšlet. Možná bych mohla, ale ta kniha je pro mě jako primární. Toho bych chtěla jakoby dosáhnout, no. Protože my jsme vlastně se tomu dost i věnovali, jak jsi říkal, s Kevinem Wiltonem, který má tady taky mimochodem workshopy, ten učí street. A
dlouho jsme to připravovali, dělali jsme obálku, materiál na to, propagační videa a tak, takže se mi to úplně nechce jakoby hodit za hlavu. Takže ta kniha je pro mě teď nějakým způsobem primární, ale nad výstavou budu přemýšlet. Včera jsem se ptal Davida, ale zeptám se vás taky, koho nebo co byste chtěli ještě v životě fotit? No, začni, já nevím. No počkej, jak nevím, myslím, že začneš ty. Koho? Koho nebo co? Určitě chtěl ještě v životě fotit další a další krásné ženy. A to má jednu obrovskou výhodu, oni se furt rodí a dospívají. Takže já tu šanci jakoby mám. A ještě bych rád, kdybych mohl fotit ty ženy, které jsem fotil, když jim bylo 18, tak abych tak dlouho vydržel, abych je mohl fotit třeba až jim bude 50. Protože to je taky nádherný vlastně soubor, co? Takhle jako si to tam vytisknout vedle sebe, opravdu dělat z toho výstavu krásný velký printy. To by byla pecka. To už je taky asi hodně u těch žen o nějakém jako takovém tom sebe realizaci věkový. Protože mne... Ne, každá to ustojí. Ano. No, a přitom je to krásný. Já, koho já bych chtěla ještě fotit, nebo co? Já mám strašně ráda, když se ke mně vracejí klientky třeba po letech. Mám několik takových klientek, který ke mně chodí třeba 3x, 4x ročně se fotit, už třeba 6 let. A je to skvělý a mají na zdi doma ty fotky a vždycky mi to posílají a to je pro fotografa strašně dobrý pocit. Takže bych chtěla asi mít co nejvíc klientů, který se ke mně vracejí. A ono je to vždycky to focení jiný, protože ty znáš toho člověka blíž, jste si bližší, vytvoříte zase spolu něco jakoby novýho, jinýho a pak se kolikrát z toho stává i přátelství, že jo, to znáš určitě. Že se s tím člověkem natolik zblížíte, protože to focení, co děláme s Hinkem, když fotíme ty nahý ženský, tak ono to je o tom, že člověk překročí nějakou svoji hranici. Ať nějaký... Je to o velký důvěře, prostě, kterou člověk nesmí zklamat. No. Ano, ano. A to tě zblíží s hodněma lidma. Oba, už jsme to tady zmiňovali, že oba především pracujete s daylightem, s denním světlem a pokud tam není, tak si ho nějakým způsobem snažíte vytvořit tak, aby tam jakoby byl. To jsem si říkala zrovna. Ale když už teda byste se museli věnovat blesku, tak jak začít fotit s bleskem a umělým světlem? Se tady někdo ptá, jestli se na to cítíte. Rozhodně nemůžu mluvit o focení s bleskem, ale jako pokud někdo chce začít svítit, myslím si, že by si měl v první řadě nastudovat takzvané tříbodové svícení, které jako se používalo třeba už v Hollywoodu, a tam začít jakoby pracovat s tím. A nebo si uvědomit, ano, mám doma okno, z kterého mi chodí sluníčko, a když zrovna je tma, tak vymyslím něco, aby to vypadalo, že to sluníčko tam je. Jo? To je samozřejmě jednobodový svícení. Ale ten základ je to trojbodový svícení, ale velice nerad to používám, i když do jistý míry to umím. Znám to hlavně od kameramanů, protože mám prostě jako herec zkušenost s tím, jak to nasvítějí mnohem větší mistři, než jsem já, tak pak stačí to okoukat. No, to mám velkou výhodu. Hele, my jsme se o tom právě bavili s Hinkem, když jsme sem šli. Že oba právě inklinujeme mnohem víc k tomu dennímu světlu, než k tomu ateliéru. Vím, že jsou lidi, kteří to mají naopak. Jsou lidi, kteří to mají rádi pod kontrolou a to, co si nenasvítí sami, tak jsou z toho nervózní. Já to tak nemám. Já využívám jenom to denní světlo. Učím studenty Rembrandtův trojúhelník, klasika prostě. A jak říkal Hinek, stačí okno, hejbu s obličejem, ukazuju to trojbodové svícení, taky ho umím, ale vlastně ho moc nepoužívám, no. Ale jsou lidi, kteří prostě to i venku dokážou. Jo. Tomáš Třeštík fotí fantasticky s bleskem, že jo. To je prostě, byl jsem jako u focení často, protože mě fotil. No a on prostě si postaví tři blesky, my jsme venku a ono to udělá atmosféru, že já úplně to zírám, no. No, ale to je prostě... Tak to neumím. To neumím. Jasně, ani já ne. Vnímáte zájem o své fotky i ze zahraničí? Vystupujete z našeho fotografického rybníčku? Tak jako občas jo. Občas jo. Jo, taky no. Nějaký fotky se prodaly do zahraničí. No. A i jsem měl výstavu v Chicagu vlastně předloni. A tam to mělo poměrně úspěch taky no. Já jsem měla úspěch s Nekázankou, když jsem s ní vyhrála zlatou medaili od FIAPu. Tak to bylo jakoby dobrý.
tak to když něco takového se stane, tak o tebe máš. Jak se vlastně k tomu stavíte? Takhle vy jste tady, nebo takhle všechny nás spojuje jako nějaká láska k fotografii, ale kdyby si tady prostě stouplo tři renomovaní nějaký fotografové, teďko by jako začali šít do Nekázanky. Co bys jako dělal, nebo... A mě do níž jo. No jasně, tak právě. Mě do níž jo. Když ta vazba, jako no. Umíš to vzít? Nebo u chlapů je to asi většinou horší to při, jako vzít, takže nebo zkus to. Hele, třeba u té Nekázanky, jo. Tam je značka. Uh-huh. A hodně lidí mi říkalo, hele, aby tam tu značku nedala, proč jí nevyretušovala, to? Ono to tam jako ruší. Říkám, hele, mě tam nevadí. A mě tam vadí, říkám, ale to jsem fotila já. Ty krás, lokty. Víš, tak, a to jsou ty ostrý lokty. Ale samozřejmě, když ta kritika je nějakým způsobem opodstatněná, tak se nad tím jakoby zamyslím. Uh-huh. A samozřejmě, že se mi taky stane, že si řeknu, jo, má pravdu. Tak já to zkusím příště třeba takhle. Jakože si myslím, že sebereflexi nějakou jako mám. I když samozřejmě jsem hrdá a ješitná, že jo. Jo, to každý, no. Ale já třeba u fotek nemám vůbec žádný jako ego. Vím, a vlastně já i tak fotografii vnímám jako tím způsobem líbí, nelíbí. Tečka prostě. Jo, jsou renomovaní fotografové a jejich fotky mi nic neříkají. A opačně. Jo. Takže jako já tím, že se ještě vlastně tou fotkou neživím, tak tím spíš to ego tam vlastně nepotřebuju. Že když by mě někdo poslal do háje s mýma fotkama, jakože se mi to stává, tak mě to nic nedělá. Někdy se tím dá poučit, ale znám to jako zase z herectví, což je jaký druh umění, že to je složitý. No. Samozřejmě nemůžete brát kritiku od člověka, za kterým byste si nepřišel pro radu. Že jo? To je potom, to je takový základ. Ano. A navážu na to možná tím hned dalším dotazem, to je takový hezký, jak nám tady pokládáte ty dotazy, tak se v tom snažím hledat nějaký systém, ale jaký fotografy obdivujete? Máte nějaký vzory? Inspirujete se? Helmut Newton, Taras Kuščinský. To jako Peter Lindberger. Velký jména. Annie Leibovitz. Možná občas něco. Ale jako Peter Lindberger, toho mám vlastně hodně ráda už od školy, kdy jsem studovala fotku Newtona. To mám prostě všechny jeho knížky no, doma, že jo. Kuščinský, to si viděl, že jsem se inspirovala jim. Toho mám taky ráda. Měl krásnou výstavu před lety v Butovicích. Nevím, jestli jsi ji neviděl. Tam jsem ho vlastně viděla poprvé a to bylo dokonalý. No, ale jinak asi moc nemám, no. Asi tady ty 3-4 fotografy mám ráda a sleduju je. Petra Lindberga mám teda jakoby hodně. To jsou takový ikony, no. No, jasně, přesně, samozřejmě. To jsou ikony. Jak své fotky ukázat? Preferujete například sociální sítě? A případně se mám raději pokusit o výstavu. To je zajímavý. Uvidíte. No. Co dělají ty sociální sítě fotkám? Souhrně nebudem jmenovat nějaký? Hele, jde o to, jestli ten člověk, který pokládá ten dotaz, se tím chce jakoby nějakým způsobem přilákat klienty. Jestli ano, tak sociální sítě jsou na to dobrý, protože vlastně tam označíte toho člověka, který je na té fotografii, ten si to potvrdí, vidí ho spoustu jeho známých a chtějí taky takovýhle fotky, když se jim to líbí. Jo. Takže takhle si nalákáte klienty. Takže z hlediska biznesu je to asi dobrý. Peníze, pokud jde jenom o krásu, tak myslím, že bych uspořádal tu výstavu. Jo, samozřejmě to je spousta energie, spousta peněz, protože vytisknout tu výstavu není jednoduchý, zarámovat. Aby to vypadalo dobře. No a pak můžete jenom čekat, jestli přijdou, no. Ty lidi, no. To je jako vlastně krutá zpětná vazba potom, když nepřijdou. To asi jo, no. To určitě. No, ale jako ty sociální sítě, třeba ten Instagram, to frčí tak, že čím víc máte sledující, tak tím víc lidi vidí vaše fotky, ale otázka, kdo jsou ty sledující, že? Takže rvát to všude, no. Jestli chcete si přilákat klienty, tak Instagram, jako jsme Facebook. Tady u focení aktů, to zrovna na sociálních sítích není moc jednoduchý. Další věc, musíte všude dávat samozřejmě cenzuru, že jo? Jako není horší fotografie, než nahatá holka s přikrytýma bradavkama, tečkou s nápisem FB. To je škoda prostě. No je to škoda, ale jinak to prostě bohužel nejde.
Vidíte, že nás zablokovali na Facebooku teď na naší přednášku kvůli tomu, že máme s Henkem takové fotky, jaký máme. Neprojde už vůbec nic na Instagramu. Třeba ještě před půl rokem prošel aspoň zadek, jo. Teď už neprojde ani ten zadek. Jo, takže já prostě všechny fotky, kde je vidět zadek, tak prostě nemůžu nikam dávat, protože můžu si to dát maximálně na svůj web a můžu hodit odkaz na sociální sítě, tam se na to lidi můžou podívat. Ale jako na, ale na Instagramu ani na Facebooku už jako nemůžu. Ani do příběhu. Je to prostě no. Okamžitě zablokovaný. Z čehož teda plyne, a já doplním, že jakož tady i Hynek říkal, výstava je asi tou nejlepší cestou. A odpovím tady jednou na dotaz, kam se obrátit, no tak to je naprosto jednoduchý. DTP Studio Centra Foto Škoda, kde pro vás tu výstavu adjustujou. Doporučuji vám všechno od tisku přes papír až po archivní nějaký věci a tak dále, až po strany. Takže si myslím, že to je dobrý začátek. A kdy se podle vás člověk stane profesionálním fotografem? To je otázka na tebe. Já jsem profesionální herec. Když se staneš tak profesionálním fotografem? Asi v té chvíli, kdy se tak začne cítit. Asi víc bych to nerozebírala. Samozřejmě, že těch... Nebo když dostaneš první zaplacenou zakázku, ne? A nebo. To jsem říkal svým synovi, který studuje herectví, tak jsem říkal, no tak teď už si za to dostal peníze, tak jsi profesionál. No, jasně. Asi tak. Teď mám strašný problém, mám doma tenhle ten stroj a to byl první stroj, kterým jsem jako v Čechách viděl peníze a strašně ho nechci jako prodat. A furt nevím a říkám, teď je to jako... Jako ani z daní nic moc nedostane, říkám, tak si ho asi nechám, dám si ho někam, kde se na něj jako nebude moc prášit, ale teď si zase říkám, děti, to je jenom věc a nevažme se na ty věci. Jako. Hele, já jsem zrovna říkala Hinkovi, že tenhle foťák vlastně mám strašně ráda a fotím s ním dlouho a byla jsem vlastně před situací, kdy jsem si říkala, jestli si koupím nový stroj, anebo jestli si nechám vyměnit závěrku. A já jsem si nechala vyměnit závěrku a fotím s ním furt a já ho miluju. A mám ho strašně ráda a je to můj vlastně jeden z nejlepších kámošů a udělala jsem s ním strašně dobrý práce. Takže i tu R6, kterou teď mám, tak radši používám tohle. No. A co visí u vás doma na zdi? Hele, u mě na zdi, to by mě zajímalo, co visí u tebe na zdi. Ty tam máš svoji ženu. No, moje žena tam většinou visí. Takže když není doma, tak jdete do obýváku a jsi tady zase. No, my ani obývák nemáme, my máme takovou velkou díru, takový jako loft, takže to je furt jako kolem. No. A pak jsou tam občas nějaký obrazy malovaný, protože to máme nějaký rádi. A žena má takový specifický vkus, tak jsou tam takový obrázky, jak se to jmenuje, tam Mrtvá nevěsta a takovýhle tyhle ty filmy kreslený, co tam máme. Já mám, doma mi visí moje kapusta. A ano. Moje tu máš i ve studiu. To máme i ve studiu. To je moje asi nejznámější fotka. Ta nám taky běžela. Ta je perfektní. Mohli diváci vidět. No a nekázanku mám, no. Nekázanku mám. A to jsou asi moje jediné dvě práce, které mám teda doma. A já mám teda hodně na stěnách svýho syna, no. Protože já ho ráda fotím. Vašíka a mám ráda fotku, jak jsem ho nahnala asi ve 4 letech do řeky, pršelo a on tam takhle drží deštník, protože já jsem měla vizi, že tam budu fotit nahou ženskou v dešti v řece. Víš, jak si čte třeba na židli knížku naha a bude lejt. No a já jsem tam neměla zrovna žádnou modelku, tak jsem tam nahnala jeho. Chudák. No a on jak je zvyklý, že ho fotím odmala, tak on už vůbec jako neprotestuje a jde, protože mě má hodně rád a chce mi vždycky udělat radost, tak mi chce vyhovět. Takže já mám hodně svýho syna doma. Ještě tady máme jeden technický dotaz a to je, jak ostříte. Tak u Katky to vím, je to to zadní tlačítko AF on a je to takzvaná metoda Focus Recompose, čili zaostřím a potom komponuju. Ano. To já dělám to sem. Já jsem na to zvyklá, já už takhle fotím asi 10 let. A jako jinak já neostřím prostě. Já vím, že ty se s tomu trošku, ne jako divil, ale když jsme byli u mě ve studiu, tak si říkal, jo ty to takhle. No, protože já vždycky vlastně jako jak taky z kurzů vím, že ty lidi absolutně, když se jim to jako snažím vysvětlit, tak je to vlastně strašně jednoduchý. Ale oni na to koukají, říkají, tak na to je to, teďko to nechápu, ale já už taky, u mě už by dneska ani jako by to nešlo asi tam mít.
Já vím, že vždycky, když testuju nějaký foťáky, tak to tam vždycky je zaplý, že jo, v tom defaultním nastavení. A... Že ty to děláš stejně. Mm-hmm. Stejně, ano, zaostřím a pak měním kompozici. Mm-hmm. No. Mm-hmm. Jako já někdy si to dám na manuál. Uhum. Ale jenom někdy, když fotím fakt třeba nějaký jakoby složitější portrét, třeba holku přes sklo, kde je voda. No, samozřejmě. A jde mi to blbě, tak to si to přepnu na manuální ostření, ale jinak ostřím takhle, jak jsi říkal, no. Já často totiž fotím třeba pohyb, jo, takže prostě fotím třeba na 250 a tam bych to nijak neuostřil, že to prostě to tam pošlu jako třeba jako sekvenčně. No a pak vím, že to budu mít prostě ostrý na tom bodu, no. To samozřejmě umožňuje to i ta lajka, ku podivu, to zvládne poměrně slušně. Hinku, tak vy jste herec, ale jaký to je, když se postavíte na druhou stranu foťáku, to znamená někdo fotí vás? To nesnáším. Nesnáším to. Já jsem se tě chtěla vyfotit. Ne, mě vyfotilo jako spoustu lidí, říkám Třeštík, Kratochvíl mě fotil. Jo, super, jo, já to jako vydržím, teď jsem fotil celý den s někým, ale vlastně závidím tomu fotografovi, že může fotit a že já jsem ten objekt, který je focen, já to vlastně moc neumím, ač jsem jako herec, tak prostě mi to nejde, no. Takže, ale je to velká výhoda, že já potom, když tu modelku mám doma, nebo když někde fotíme, tak já ji rozumím a chápu, že třeba už jí bolej záda, nebo už je jí zima, protože to znám ze sebe, že jo. Nebo už má pocit, že ten záběr dávno byl a my jsme ho prošvihli, jo, a takovýhle věci, no. Takže tak. A co teď, Katko, staví se ráda před objektiv? Hele, už moc ne. Já jsem, mě dřív jako hodně fotili kvůli mým vlasům a kvůli mým prsům. A takže to mám jako hodně za sebou a jako upřímně mě už to fakt jako moc nebaví. Stává se, teď se zrovna stalo, že mi psalo spoustu fotografů, že mě chtějí fotit, ale já řeknu prostě ne, no. Já, jak říká Hinek, no, jako já dobrý, já tam jako jdu, já se jako snažím, ale závidím těm lidem, že mě fotí, já jim chci vzít ten foťák a fotit je. Takže já už vlastně jako, já jsem prostě radši za tím foťákem, než před tím foťákem. Ale občas se stane, že mě někdo fakt hezky vyfotí a z toho mám jako radost. No, takže z nějakého kurzu backstage nebo něco takového? Třeba, anebo moje modelka Maja Zunová, ona taky celkem fotí, takže si někdy vyměníme role. A ona mě vyfotí a já pak jen to koukám, že má dobrý, no, tyjo, jako fakt dobrý. A nebo můj přítel mě teď třeba hezky vyfotil, to je ta fotka na naší upoutávku s Henkem, kde jsem, tak to se mi jako fakt líbilo, říkám, to dobrý, Jirko, dobrý. No, to máme to samý, že žena přesně mi ukradne foťák a cvakne mě a už to je to čím dál lepší, protože už s tím umí zacházet, už si to i sama přenastaví. To, co jsem jí leta vysvětloval, hele, clo na čas ISO, protože to je vždycky takový klasický trojúhelník. A najednou přijde ten aha moment, že ten člověk za dvorek udělá, jo, takhle, to je takhle jednoduchý. Říkáš, no, je. Přesně. Jo, ano. To znám, ano. Tohle, to znám. To je pravda. A hlavně vy jste si jako nejbližší lidi, že jo? Takže to je, že ono potom... Ona je tam v té správné chvíli. Jo, přesně. Tak to je, no. No, Katko, Hinku, díky moc, že jste přišli na dnešní povídání o síle ženské krásy a o našem společném koníčku, čímž teda je focení. Já myslím, že to bylo super. Děkujeme za pozvání. Díky všem divákům, že jste vydrželi tady s námi další hodinku. Doufám, že vás to bavilo a budu se těšit zase příště. Naschledanou. Naschledanou.